prezentaci sdílím. Tak, mělo by to všechno fungovat. Tak jo. Ještě se zeptám, tadyhle třeba Jakuba Hrála, jestli vidí i prezentaci. Ano, vidím. Děkuju vám. Tak jo, výborně. Pojďme začít. A dnes ta přednáška by měla mít 2 takové části. Já doufám, že všechno stihneme. Ta první část se týká makroergických substrátů a jejich reakcí a ta druhá se týká sacharidů. Ta první část možná bude trošičku obtížnější, trošičku složitější, ale nebojte se, když byste se chtěli zeptat, tak rovnou mi do toho můžete vstoupit, do toho hovoru. Ručičky já bohužel nevidím. Tím, jak sdílím tu prezentaci, tak já nevidím, jestli se mě na něco hlásíte. Tak, ještě poprosím, abyste si všichni vypli mikrofony. Já se tady ještě přihlásím i tadyhle asi, abych to mohla nějak manažovat. Takže budu připojená na 2 přidat toto zařízení. Bych vám mohla vypínat ty mikrofony. Tak, dobře, ale snad jste si to už vypli. Že když vám to vypnu takhle manuálně všem, tak tam je problém v tom, že pak mi nebudete moc nic říct, když to zablokuju všem, tak to nechci dělat. Tak, jo, chtěla jsem říct, že ta první část bude možná trošičku složitější, ale ne, ničeho se nebojte se zeptat a určitě s těmi jednotlivými látkami, které teď budeme v rámci makroergických substrátů probírat, tak se s nimi budeme setkávat ještě v průběhu semestru, zejména v těch pasážích, které se týkají metabolismu, ať už metabolismu sacharidů, tuků, nebo potom třeba i Krebsova cyklu buněčného dýchání. Tak jo, pojďme na to. Co to jsou ty makroergické sloučeniny? Především jsou to molekuly s vysokým obsahem energie. To zní jako zaříkadlo, ale znamená to, že ta chemická energie je vázána do vazby, chemické vazby mezi jednotlivými atomy a když ta vazba se rozpadne, tak se uvolní poměrně vysoké množství energie. Z toho taky vyplývá, že ty látky nejsou, většina z nich není příliš stabilních, jedná se až na výjimky na velmi nestabilní látky. Takým příkladem máte tady třeba ATP, což je adenozin trifosfát, GTP, guanozin trifosfát a tak dále, CTP, UTP a tak dále. A tyto látky nám budou sloužit v těle jako pohotovostní zásoba energie. To znamená, že to není nějaká dlouhodobá zásobárna energie, kterou můžu využívat v řádu minut, ale je to skutečně na řádu sekund. V zátěži jsou to skutečně jenom sekundy. Já jsem tady jmenovala takzvané trifosfáty, které jsou odvozeny vždycky od purínových nebo pyrimidínových vází. My se s nimi budeme setkávat buď to ve formě tady těchto trifosfátů, jakožto makroergických sloučenin, případně difosfátů, ale také jako ve formě monofosfátu, jakožto součást nukleových kyselin. Jo, vidíte, jak ta biochemie je nádherně provázaná. Máte tady vlastně makroergické substráty na jedné straně a na druhé straně se to navazuje vlastně, nebo je tam provazba na genetickou informaci. Dalším příkladem makroergických látek je acetylkoenzym A. Tuto látku můžete se s ní setkat třeba u beta-oxidace mastných kyselin, kde nám přes takzvanou TSH vazbu nebo také tylovou vazbu váže buď to acetyl, což je vlastně zbytek, který bychom mohli nazvat kyselinou octovou nebo takový dvouuhlíkatý štěp, a nebo něco třeba i delšího, třeba celá mastná kyselina, to je potom acylkoenzym A. No, pojďme si nejprve ukázat ty jednotlivé zástupce. Pojďme na adenozin trifosfát, který, jak věřím, většina z vás zná. Ta struktura vypadá následujícím způsobem, skládá se z takových 3 částí. Ta část, kterou tady mám znázorněnou modře, tak to je adenín. Potom je tady ribóza, což je vlastně cukr. Ten najdete i v nukleových kyselinách. No a tady máme 3 takové zbytky kyseliny ortofosforečné. Já to teďka zase vrátím zpátky. Ta kyselina ortofosforečná je tedy anorganická kyselina a její deprotonací, kdy odštípneme nejprve jeden vodíkový ion, potom druhý vodíkový ion, nám vzniká takzvaný fosfát. Teď se nenechte zmást, prosím vás.
ten celý fosfát, jo, tedy ten hydrogen fosforečnán, má náboj -2. A teď prosím, kontrolní otázka ze základní školy. Když mám kyselinu fosforečnou, jo, ečnou, jaké oxidační číslo bude mít ten fosfor v té kyselině fosforečné? 5. Výborně, děkuju moc. Tedy +5. Takže pozor, jo, ten záporný náboj není lokalizován na tom fosforu, ale na celém tom iontu. Je tady ještě další věc, která tady v tom obrázku není vidět, takže pokud máte skripta, tak doporučuji se tam dokreslit. Ta vazba je makroergická z jednoho důležitého důvodu. Ono tady totiž dochází k repulzi. A té repulzi dochází díky tomu, že na atomu kyslíku jsou lokalizovány dva, nevím, se bude kreslit, vždycky to šlo, jo, tady je tuštička, to možná i půjde. Pero, to je super. Tak, tadyhle, to je super. Tadyhle jsou lokalizovány elektronové páry. Kreslí se to skutečně jako takovýhle uši od Mickey Mouse. A oni jsou i tady a jsou i vedle, jo? Takže já už to takhle budu rozkreslovat. A určitě si pamatujete, že záporné nebo souhlasné náboje se odpuzují, opačné se přitahují. Takže tadyhle dochází k poměrně významné repulzi. Jo? Proto ta vazba je makroergická. Někdy se taky značí takovou vlnovkou. Jo? A to je taky důvod, proč vlastně ten fosfát, zase si prosím vás slumte ty mikrofony. Tak děkuju. Tak ještě jednou. No, tak. To je přesně ten důvod, proč vlastně tahle ta molekula je nestabilní. Pokud byste třeba v laboratoři pracovali s ATP, tak na tuhletu molekulu se stačí jenom ošklivě podívat a už se rozpadá. Když vám ji budou třeba doručovat pro vaše analýzy, tak se to převáží vlastně v schlazené na suchém ledu. Je to opravdu jako velmi citlivá látka. Takže prosím vás, potom, až budete u státnic nebo v nějakých dalších předmětech, tak těm vyučujícím řekněte, že tato látka je nestabilní. Proto skutečně nemůže sloužit jako nějaká dlouhodobá konzerva energie, jako to slyšela jsem už mockrát od vašich předchůdců. Jo, takže tahle ta látka slouží jako pohotovostní energie, kterou vyrobím a hned ji použiju. Není možno ji skladovat. Samozřejmě, když máme ADP nebo adenozin monofosfát, to jsou ty o jednu, vždycky ten fosfát jako ochuzené, ty molekuly, tak jsou trošičku stabilnější. Jo? ATP je z nich nejvíc nestabilní. Druhým typem je vazba esterová, kterou byste našli třeba ve fosfoenolpyruvátu. A ještě tu poslední máme tady tioesterovou vazbu, tu už jsem vlastně vysvětlovala ve formě tedy navázání na tu SH skupinu u acetylokoenzymu A. Prosím vás, fosfoenolpyruvát dneska budeme ještě sem k němu vracet, acetylokoenzym A se potom dozvíte strukturu i to, jak vlastně funguje u beta oxidace mastných kyselin. Takže ještě poprosím o strpení, všecko se dozvíte postupně. Tak, co se týče ATP, tak ten má kromě toho, že je teda tou pohotovostní zásobárnou energie, tak on je taky velmi významným přenašečem fosfátové skupiny. A skoro si troufám říct, že to je ta významnější role právě ATP. Protože přenos fosfátové skupiny mi umožňuje jednak přenášet energii, předávat ji z jedné látky na druhou, z jednoho místa na druhé místo. A zároveň tahle ta fosfátová skupina je i taková značka. Většina enzymů, o kterých si taky budeme povídat později, má takové speciální vazebné místo, které bývá specifické právě k té fosfátové skupině. Takže spousta těch látek, ať už jsou to třeba i kofaktory některých enzymů, se právě tou fosfátovou skupinou můžou na to aktivní místo toho enzymu navázat a tím ho vlastně aktivovat. Jo, je to zároveň jak aktivátor, tak i informace, že tam něco jakoby zapadne, forma jako zámek klíč. Jo, takový jako takový šém, prostě šém hamforaž, prostě. Tak. Co se týče signalizace, tak mnohem
více se setkáváme ještě v rámci buněčné signalizace i s adenozinem monofosfátem, případně s cyklickým adenozinem monofosfátem. To už potom se dozvíte v těch specializovanějších přednáškách, které jsou zaměřeny spíše na fyziologii nebo na buněčnou biochemii. ATP, nebo hlavně ta kyselina ortofosforičná, ten fosfát, se taky velmi často váže na přechodné kovy. Jo, zase je to ta aktivace často enzymů. No a určitě stojí za zmínku, i když samozřejmě se tomu budeme věnovat ještě později, že se vlastně část toho ATP, tedy ve formě adenozin monofosfátu, ale taky guanozin monofosfátu, uracil monofosfátu a tak dále, vyskytují tyto nukleotidy jako základní stavební kameny nukleových kyselin. Tak. Ten obrázek vypadá triviálně, nicméně nám znázorňuje určitou provázanost jednotlivých energií nebo toků energií v přírodě. My jsme lecos naznačovali již minule, že vlastně my jsme jako bezprostředně závislí na těch fototrofních organismech, což jsou ty organismy, které jsou schopny vlastně poutat tu energii ze slunce a přeměňovat ji potom na látky, uhlíkaté látky, které my potom konzumujeme. Jo, takže to je ta základní provázanost. Tady máte do toho ještě zapojenou molekulu ATP, kdy právě ta energie, která se uvolní z glukózy, tak je využita k tomu, aby se přidala ještě jedna kyselina ortofosforičná tady na ADP a vzniká nám potom ATP. Jo? Takže to je taková jako základní provázanost těch jednotlivých toků energie. Jo, a ještě si chtěla říct jednu věc. My tady operujeme s hodnotami nebo s veličinami, kterým se říká volná Gibbsova energie. Tak volná Gibbsova energie nám vlastně udává hodnotu energie přímo v kilojoulech na mol, kterou při daném rozštěpení té vazby můžeme přímo využít. Tady jenom upozornění, prosím, nenechte se zmást, ale vy to určitě víte tohle, že když se nám ta energie z té dané vazby, z té molekuly bude uvolňovat, tak ta uzance je taková, že ji značíme tedy písmenem M, záporným znamínkem. To záporné znamínko nám tady značí to, že tu energii můžeme získat z nějaké sloučeniny a následně ji využít. Máme tady několik těch sloučenin, které se liší právě tou standardní změnou Gibbsovy volné energie. Můžeme jít tady od nízkoenergetických látek, jako je glycerol 1-fosfát, až po vysoce energetické látky, kam patří třeba fosfoenolpyruvát, kdy při tom rozštěpení toho fosfoenolpyruvátu nebo té makroergické vazby, té esterové, dochází k tomu, že se uvolní i poměrně velké množství, nebo maximální množství té Gibbsovy volné energie. Zhruba uprostřed téhleté tabulky se nachází právě přenos kyseliny ortofosforečné, ať už na ATP, anebo na adenozin monofosfát, anebo na ADP. Tyto hodnoty jsou si velmi podobné a fluktuují kolem hodnoty asi 30 kJ na mol. Jo, zase se ukazuje, že skutečně ten fosfát je spíš, než bychom říkali, že je to nějaká jako řekněme energie, tak je to spíš možnost tu energii někam přenést a nebo tím nějakou informaci také předat. Tak. Tento obrázek to ilustruje ještě názorněji, kdy máme vlastně ATP v roli takového univerzálního přenašeče, takovou propojku mezi těmi makroenergetickými fosfáty a nízkoenergetickými fosfáty. Pojďme si vysvětlit, proč ty fosfoanhydridy jsou makroergické. Primárně už jsme si naznačili na začátku, vzpomeňte si, jak jsem tam kreslila ty volné elektronové páry na kyslíkové atomy. Tak primárně je tady ten destabilizující efekt toho elektrostatického odpuzování mezi těmi elektronovými oblaky, které jsou lokalizovány na atomech kyslíku.
Jo? Na druhou stranu, ve chvíli, kdy ještě tu molekulu, tento efekt je ještě podpořen, ve chvíli, kdy tu molekulu rozpustíme ve vodě. Protože molekula vody, když se si ji pamatujete z minule, tak tam je atom kyslíku, který nese opět 2 elektronové páry. Potom je tam vodíkový, 2 vodíkové atomy, které mají naopak vakantní orbital. Vysvětlili jsme si na příkladu vody právě vodíkové můstky. No a tady nám ta voda vstupuje jako solvatační molekula, kdy nám vlastně molekuly vody obalí tu molekulu ATP a díky vodíkovým můstkům, které tam samozřejmě budou vznikat, protože ten kyslík máte jak v té fosfátové skupině, tak i na molekule vody, tak tam bude docházet vlastně k podpoře rozštěpení té dané molekuly. Ta molekula bude ještě méně stabilní. Naopak, co působí trošičku lehce stabilizačně, je takzvaná rezonanční stabilizace té fosfoanhydridové vazby. U jiných produktů, než je ATP, tak ta rezonanční stabilizace je relativně významná. Proto i ty makroergické látky jiné než je ATP mohou být i více méně stabilní. Ta rezonance, co to znamená? Tady Michala se nám hlásí. Michalo, ano, ptejte se. No, tak musíte si zapnout mikrofon. Dobře, tak já to dořeknu. Míša, když tak se rozmyslí a zeptá se potom. Ta rezonanční stabilizace, co to znamená? Když mám elektrony, tak oni ty elektrony sice, my je kreslíme, jako že jsou to nějaké elektronové páry, nebo že jsou někde uprostřed vazby, nebo v nějakém orbitalu. Ale ono v realitě to úplně tak neplatí. Často tam dochází k tomu, že se vlastně ty elektrony tak jako rozprostřou po celé té molekule. A to má úžasně stabilizační efekt. Pozor, ale u toho ATP tahleta rezonanční stabilizace se příliš právě nevyskytuje. Jo, my o té rezonanční stabilizaci budeme potom mluvit, když si budeme vysvětlovat právě purínové a pyrimidinové báze a jejich schopnost vázat se právě v rámci molekuly DNA. Ale to bude později. Tak. Chci zdůraznit, že skutečně molekula ATP dlouho nikde nevydrží a musí se nepřetržitě hydrolyzovat a regenerovat. Ten její poločas rozpadu nebo metabolický poločas nám bude kolísat v řádu několika sekund podle typu buňky. Ty nejrychlejší, třeba mozkové buňky, mají skutečně tu zásobu jenom na několik sekund. Já jsem tady schválně, vy určitě znáte, že třeba máte klidový metabolismus, bazální metabolismus a zátěžový metabolismus a těch je spousta dalších možností. A já jsem tady schválně přidala trošičku teda 2 typy metabolismu v klidu a v zátěži. Ale nenapsala jsem to tak jako časově, že se vám prostě spotřebuje třeba za 24 hodin zásoba glykogenu, který máte v játrech, ale přidala jsem tam jednu takovou jednotku, prosím vás. Mol. Ona je to velmi často využívaná jednotka v chemii a označuje nám takzvané látkové množství. Ten mol nám vlastně vyjadřuje počet molekul v nějakém, právě v tom jednom molu. A je to nezávisí na hmotnosti té látky, ale právě je výhoda vědět tu koncentraci v molech, protože tam přímo dokážeme určit ty jednotlivé poměry. Tak jenom takové zopakování, vím, že určitě mol znáte, je to látkové množství, o kterém jste se určitě na základní škole již bavili. Takže v klidu, pokud vlastně sedím, koukám na televizi, tak spotřebovávám 3 moly ATP za hodinu. V chvíli, kdy mám nějakou zátěž, zhruba střední zátěž, nějaký lehčí běh, tak tam už spotřebovávám zhruba o 25% více, tedy 4 moly ATP za hodinu. Tak, jak se nám ATP tvoří? Tvoří se buď to na substrátové úrovni formou fosforilace. Tento proces si budeme potom popisovat poměrně podrobně na jedné z těch posledních přednášek, kdy se budeme zabývat membránovou fosforilací,
kterou byste našli právě v mitochondrii, je součástí takzvaného buněčného dýchání. A zároveň je i součástí, někdy říkáme, že je i součástí takzvané oxidační fosforilace. Oxidační je proto, že během toho buněčného dýchání se využívá gradientu vodíkových iontů a také elektronů k tomu, aby se spustila ATP syntáza, což je vlastně enzymatický komplex, který nám tvoří právě z ADP, tvoří ATP. A během této reakce nám vznikají právě elektrony. A ty elektrony, protože elektron je relativně, on nemůže se vyskytovat jako sám, on se většinou vždycky na něco jako na nějakou další, na nějaký atom nebo spíše na nějakou molekulu se na ní jako naváže. Tak tady v tomto případě, proto je to ta oxidační fosforilace, tím konečným akceptorem těch elektronů je právě kyslík, kdy společně ještě s vodíkovými ionty a molekulou kyslíku vzniká voda. Dalším typem je fotofosforilace, tam teda u lidí to neběží, tady máme zelené tady organismy, tady rostliny, synice, fotosyntetizující bakterie. Tak tam přímo ta ATP může vzniknout jenom v důsledku právě navázání světla fotonu na nějaký enzym, který nám potom zprostředkovává nebo využívá té energie toho světla přímo k syntéze, tedy ATP. Takže to je jenom okrajově, abyste věděli, že to vůbec existuje. A dalším způsobem, jak se ATP může tvořit, je adenylátkinázová reakce, která nám probíhá vlastně dvojím způsobem. Buď to kombinací, kdy adenozin monofosfát zareaguje s ATP, formálně se nám vlastně podělí tyto dvě molekuly o ty fosfáty. Jo, je to v podstatě, jako je to v té písnici, měla babka 4 jabka a dědoušek jen 2, jo? Takže si to tady vlastně ty dvě molekuly, ty fosfáty rozdělí. No a potom v druhém kroku může potom dojít k navázání dalšího fosfátu a vůbec k té rekuperaci nebo rekonvalescenci vzniku ATP. Tak. Tady jenom na tomto slajdu mám stručně vlastně shrnuto to, co jsem řekla před chviličkou, kdy se nám tvoří ATP membránovou fosforilací, tedy během buněčného dýchání. Opět budeme se tomu věnovat detailně na jedné z těch posledních přednášek. Tak. Měli bychom samozřejmě zmínit ještě další makroergické sloučeniny, jenom pár stručných příkladů. Máme tady podobný typ vazby, té makroergické, jako nacházíme ve fosfátech, v ATP třeba. To je tedy makroergická vazba, která je mezi kyslíkem a fosforem. Našli byste ji třeba u acylfosfátu. Typickým příkladem toho acylfosfátu je tady tento přítomný 1,3 bisfosfoglycerát a možná známější je zástupce enolfosfátu, tedy fosfoenolpyruvát. Pak tady máme ještě jiný typ makroergické vazby, která už není mezi kyslíkem a fosfátem, ale máme tady právě dusík místo kyslíku. Jo? Je tady právě ten terciální dusík, který nám vytváří makroergickou vazbu mezi tím fosfátem. Tady pozor, ten princip té makroergické vazby je trošku jiný, protože, jak jsme si říkali, tady je parciální kladný náboj, tady na tom amínu, na tom dusíku, bude také kladný náboj. Takže k téhleté repulzi tady dochází zejména díky odpuzování těchto dvou kladných iontů, jo? Nebo parciálně kladně nabitých látek. No a tuhle látku určitě znáte, minimálně ji asi používáte, to je fosfokreatin. Ten fosfokreatin je tadyhle znázorněný. Právě fosfokreatin je látka, která je více stabilní než samotné ATP. A právě ten fosfát, který potom můžeme využít v nějakém, řekněme, obnovení ATP, bývá velmi často navázán právě na fosfokreatin, kde je vázán trošičku stabilněji, než je ten fosfát navázán v ATP. Tak.
máme tady příklad, jak to funguje u 1,3-bisfosfoglycerátu, jenom abyste věděli, kam si vlastně tuto část můžete zasadit. Je to látka, která se účastní zejména u živočichů, je to glykolýzy a glukoneogeneze. Calvinův cyklus, ten byste našli teda u rostlin, takže já vám ho tady škrtnu, jenom aby vás to nepletlo. A dochází tam k tomu, když máte výchozí látku 3-fosfoglycerát, ona teda tahle reakce funguje obousměrně. Jo? A nefunguje úplně identicky, je potřeba tam využívat jiné enzymy. Každopádně tam dochází zase k reverzibilnímu navázání fosfátové skupiny, tím pádem se nám degraduje ATP na ADP, ale co je důležité, tak nám tady vzniká NAD+. A prosím vás, o NAD+ ještě budeme, nebo o NAD budeme mluvit určitě mockrát. A je to takzvaný kofaktor, který v této formě nám opouští Krebsův cyklus a nejčastěji nám přechází právě do mitochondriálního matrixu, kde se účastní buněčného dýchání, kde je obnovován na jeho oxidovanou formu. No jo, ale to platí ve chvíli, kdy mám dostatek kyslíku a tu oxidaci, to buněčné dýchání, můžu jako reálně fyzicky provést. Ve chvíli, kdy mám třeba anaerobní metabolismus, kyslíku je nedostatek, tak právě reakce, která nám využívá 3-fosfoglycerátu a reverzibilního navázání jednoho fosfátu navíc na tu jeho druhou stranu, tak nám umožňuje obnovit, vlastně znovu zoxidovat tuto látku, která by jinak musela jít do buněčného dýchání, tak nám ji to umožňuje vlastně zoxidovat bez přítomnosti kyslíku, což je super ve chvíli, kdy skutečně toho kyslíku nemusíme mít dostatek. Dalším příkladem téhleté vlastně anaerobního obnovení, jo, tady oxidace, anaerobní oxidace, zní to trošku jako protimluv, ale opravdu tahleta látka je redukovaná, tato je oxidovaná, radši ještě napíšu, tak k ní dochází bez účasti kyslíku. Tak. Co můžeme říct o fosfoenolpyruvátu? Předně je to důležitý meziprodukt, zejména v glykolýze a nebo v glukoneogenezi. Glukoneogeneze je proces, kdy se nám přeměňují mastné kyseliny na cukry. Jo, to je celkem důležitý proces. Povíme si příště určitě, no přes příště, jak to stihneme. A zároveň je velmi silným makroergickým substrátem. A jestli si vzpomenete na tu tabulku, kterou jsem tady ukazovala na začátku hodiny, tak byste ho našli vlastně úplně nahoře v té tabulce. A ta volná Gibbsova energie, která je schopna se uvolnit z fosfoenolpyruvátu, je okolo 62 kJ na mol. Tak. Tady máte potom ten proces, který říkáme, který už se nachází v takovém větším, řekněme, schématu, kterému říkáme glukoneogeneze. Konkrétně se odehrává v mitochondrii, někdy je označován jako takový, jakože bypass 1 nebo bypass 1, kdy se nám pyruvát za asistence některých enzymů, jako je pyruvát karboxyláza, zase opět přeměňuje přidává se tam jedna fosfátová skupina. Ale pozor, tady kromě té fosfátové skupiny se tam ještě bude přidávat jeden uhlík navíc. A ten uhlík se nám odebírá od kyseliny uhličité. Jo? Takže je to dvoukroková reakce, jsou k ní potřeba 2 enzymy a spotřebovávají se 2 ATP na tento přenos. A výsledkem je právě fosfoenolpyruvát, který nese jednu makroergickou skupinu. Jo? Máme tady látku, která je dále potom zpracovatelná. Tak, pojďme na asi vaši nejznámější makroergickou látku, což je buď to oba dva názvy jsou synonyma, tedy fosfokreatin, anebo také kreatinfosfát. Přirozeně tahle látka se ve vašem těle vyskytuje a je schopna pokrýt spotřebu energie až na několik minut. V
případě, že ovšem intenzivně cvičíte, trénujete, tak ta zásoba se tenčí velice rychle a je schopna pokrýt až pouze několik desítek sekund, dejme tomu. A ta sumární reakce vypadá celkem jednoduše, kdy máme fosfokreatin, který nám vlastně předá tu fosfoskupinu tady na ADP a tím nám vzniká tedy ATP. Když si to celé rozkreslíme, tak detailněji to vypadá následujícím způsobem. Ten fosfokreatin, skutečně, my se ho můžeme nazvat, že je takovým zásobníkem toho fosfátu, to ještě dopíšu, toho fosfátu je tady myšleno, právě pro tvorbu ATP. Protože to ATP se na to váže takovým, řekněme, reverzibilním způsobem, ale na druhou stranu ta látka je relativně stabilní. Mnohem víc než ATP tedy. Takže tady máme kreatin, ten si určitě kupujete jako suplement. Je enzym, kterému říkáme kreatin kináza, dojde k navázání právě té fosfoskupiny, fosfátu na terciální amín a tím je ten fosfát vlastně připraven k nějakému dalšímu využití. Nejčastěji to bývá obnovení právě ATP. Tak. Tahle ta tabulka je celkem zajímavá. Já musím sledovat dneska čas. Bych nepřetáhla. Dobře, mám ještě času, dobře? Mám ještě hoďku, necelou. Jak nám dochází, nebo jak využíváme různé zdroje právě těch makroenergetických látek během svalové práce. První vlastně, když se spotřebuje ATP, to je něco, co máte během pár sekund skutečně jako pryč. Tak potom nám přichází na řadu fosfokreatin, který nám právě tu fosfoskupinu poskytuje pro rekuperaci a obnovení ATP. To nám taky pár sekund ještě vydrží. A co je důležité, není potřeba oxidovat žádný substrát. Takže my k tomu vlastně ten kyslík v tomto případě vůbec nepotřebujeme. Jo? Tak. Pak jsou tady ještě další procesy, z nichž 2 potřebují kyslík a jeden z nich nepotřebuje kyslík. Jako první si pojďme vysvětlit anaerobní glykolýzu, která nám pokryje zejména pohyb okolo řádu minut nebo svalovou práci. Je tam určitá limitace a to je zejména v množství toho substrátu, který je přeměňován a potom v produkci vodíkových iontů. Možná víte, jakožto sportovci, že vlastně takovéto okyselení organismu, no to není úplně jako přesný terminus technicus, ale často se neodborníky používá, tak právě k tomu zvednutí pH, to může být i často poměrně i nebezpečné, tak to je přesně právě ten limit, proč ta anaerobní glykolýza nefunguje, jako nemůžeme vlastně na ní postavit celý ten metabolismus a je potřeba většinu té energie získat buď to aerobní glykolýzou, která je mnohem efektivnější a pokryje nám nároky na oxidaci nebo na pokrytí té svalové práce až v řádu jednotek hodin. No a tou druhou možností je potom oxidace mastných kyselin, no a ta nám vydrží na mnoho a mnoho dalších hodin. Tak. A tento obrázek ještě v podstatě ilustruje situaci, kdy budeme metabolizovat buď to teda využívat ten fosfát na rekuperaci ATP. Když nám tento zdroj fosfátu vlastně dojde, tak potom další část je aerobní glykolýza, tedy rozpad glukózy, která nám bude zase poskytovat buď to ATP nebo nějaké další jiné formy, které nám ATP můžou následně poskytnout. No a když nám dojde i ta glukóza, tak začíná naše tělo využívat takzvaný zásobní škrob, který se nazývá glykogen. Ten má naše tělo nejvíc uloženo v játrech a ve svalu. Čím víc svaly používáte, tak tím více v nich máte toho glykogenu uloženo. Jo? Glykogen je polysacharid, dneska si ho ukážeme a skládá se z podjednotek glukózy. Tak. A potom dál bychom samozřejmě šli na tuky a tak dále. No, tuky, ještě tady to dopíšu. Super.
No a konečně slibovaný nikotin, amid, adenin, dinukleotid, tedy NAD. Prosím, nenechte se zmást, někdy ten nikotin, amid, adenin, dinukleotid nachází se v těle a v těch reakcích, které si budeme ukazovat, také ve formě fosfátu. Jinými slovy, tady je jedna ještě ta fosfátová skupina navíc. Pojďme si tu molekulu, protože ona v testu je, máte ji tam poznat, tak pojďme si říct ty jednotlivé části. Tahle část molekuly určitě znáte. Tohle je náš dobře známý, prosím, adenín. Jo? Stejný, plně stejný je i součástí molekuly ATP. Další částí molekuly je potom tady ribóza. I tu byste našli v ATP. Jo? Tady je další ribóza. Potom tady máme 2 zbytky kyseliny ortofosforečné, no a tadyhle máme nikotin-amid. Tadyhle udělám takový kroužek, tady je důležitá tahle část té molekuly. Tady je kvarterní amin, který nese parciální kladný náboj. A právě tady ten kvarterní amín je zodpovědný za to, že tato látka může být oxidovaná i redukovaná. A právě přeměna jejich oxidovaných a redukovaných forem a vzájemně nám umožňuje potom roztočit celý ten cyklus, který je propojením mezi Krebsovým cyklem a buněčným dýcháním. Nebojte, všechno si to ukážeme potom, až budeme ty konkrétní cykly probírat. Já bych po vás jenom v tuhletu chvíli chtěla, abyste se naučili tuhletu molekulu, abyste si ji přestali bát a abyste ji začali trošičku jako rozumět. Abyste ji minimálně poznali, když ji uvidíte takhle nakreslenou. Jo, učíme se takhle step by step, vždycky nabalujeme novou a novou informaci, aby potom jste v listopadu a v prosinci z toho nebyli celý popletení. Tak. Když tady vyprávím o NAD, tak nelze nezmínit jeho dobrého kamaráda a to je FAD. Opět jsou tady společné prvky. Máme tady adenín, máme tady ribózu, máme tady fosfát, no a to, co tady je trošičku jiné, tak je vlastně tady ten flavín. Jo, to je ta součást, která se nám opět zase pak může oxidovat a redukovat. Takže tyto 2 koenzymy, tedy FAD a NAD, jsou látky, které nám propojují buněčné dýchání a Krebsův cyklus. Třeba, ale ještě i jiné ty cykly. Tady je jen taková informace na okraj. Určitě, když si čtete nějaké složení nějakých potravin, tak vás zajímá nejenom, kolik je tam cukrů, tuků, bílkovin, vitamínů a tak dále, ale také, kolik ta potravina obsahuje buď to kilokalorií nebo kilojoulů. Prosím vás, je to jedno. Pro Evropu, pro Německo jsou spíš typičtější kilokalorie, což je vlastně také SI jednotka. V literatuře severoamerické byste spíše našli kilojouly. Ten převod je poměrně jednoduchý, zhruba je to 1:4. Tak. Takže kalorie tou SI jednotkou jsou, prosím vás, jouly. Jo? Takže správnější by mělo být asi to vyjádřování v těch kilojoulech. Jsem řekla opačně, přesně. A ještě jednou, prosím vás, kilokalorie jsou typické spíše pro severoamerickou literaturu, naopak kilojouly pro náš středoevropský kontext. Jo, ty jouly jsou potom tou hlavní základní SI jednotkou. Tak. Prima. Máte nějakou otázku? Než si otevřu další prezentaci. Já jsem to zase uklikla jsem se, pardon. Takže ještě jednou. Tak jo. Sacharidy. Tak jo, jdem na ně. Tak, máme takový hezký poločas. Pardon, já se musím napít.
A možná víte o sacharidech, že jsou významné zejména jako pro svou zásobní funkci jako zdroj energie a uhlíku. Nicméně neméně významná funkce je i jako stavebních prvků, kdy jsou součástí pojivové tkáně, zejména u eukaryotických, pardon, já si tam ještě hodím ten popisovač, pač mi to vyhovovalo. Tak, jo, v té pojivové tkáni. Oni váží vodu, no, takže si pak ukážeme jednotlivé zástupce. No a za mě vele důležitou funkcí sacharidů je přenos genetické informace, protože jsou součástí nukleových kyselin. Pak je tady ještě jedna funkce, kterou tady nemám zmíněnou, a to je buněčná signalizace. Buněčná signalizace. Tak, protože když máte buňku, která se skládá, vlastně je vytvořena, ten její povrch je vytvořen plazmatickou membránou, tak velmi často, kromě těch fosfolipidů a cholesterolu, který nám vytváří tu plazmatickou membránu, v ní máte zanořeny, nebo na jejím povrchu se tak nějak jako pohybují různé membránové proteiny. A ty proteiny mají často na sobě navázán nějaký oligosacharid. A ten oligosacharid tam není jako zdroj energie, ale on je taková jako značka, taková IP adresa, která říká vašemu imunitnímu systému, tahle ta buňka je tvoje, tu nenič. Jo, je to takový čárový kód, taková IP adresa opravdu, která informuje imunitní systém o tom, které buňky jsou její vlastní a které jsou potenciálními patogeny. Tahle ta signalizace přestává fungovat ve chvíli, kdy máme třeba nějaké autoimunitní onemocnění, které asi všichni víte, jak se projevuje, kdy vlastně buňky imunitního systému začínají zabíjet své vlastní buňky. Tento mechanismus je vlastně poměrně studován v dnešní době a dokonce dnes za objevení některých informací o těchto procesech byla udělena Nobelova cena za fyziologii a lékařství. Tak to je jenom na okraj. Pojďme si vysvětlit, jaké máme základní rozdělení právě sacharidů. Je poměrně jednoduché. Dělíme je na monosacharidy, které obsahují jednu monosacharidovou jednotku. Pak jsou oligosacharidy 2 až 10, někdy i 12 monosacharidů. No a potom jsou polysacharidy, které rozdělujeme na homopolysacharidy a heteropolysacharidy. Ty homopolysacharidy jsou polysacharidy, které jsou sestaveny pouze z jednoho typu monosacharidové jednotky. Typickým příkladem může být třeba škrob, nebo celulóza, případně glykogen. A nebo inulín, jo, kde ten základním stavební jednotkou je fruktóza. U heteropolysacharidů obecně obsahují různé monosacharidové jednotky, jo, nejenom jednu. A můžeme je ještě potom dál rozdělit na větvené a lineární, ale to si myslím, že pro to základní rozdělení nám stačí tady ty 3 kategorie. Tak, pojďme na monosacharidy, ty rozdělujeme podle počtu uhlíků. Těmi nejjednoduššími jsou triózy, pak 4uhlíkaté tetrózy, pentózy, hexózy, heptózy a tak dále. Ale pro nás jsou nejvýznamnější vlastně tady těchto 5 skupin. Ty monosacharidy rozdělujeme na 2 skupiny. Rozdělujeme je na aldózy a na ketózy. Pojďme se podívat, jak je vlastně rozdíl mezi aldózama a ketózama. Když se podíváte, tak na tom koncovém uhlíku je vždycky navázaná vlastně dvojnou vazbou navázán kyslík a pak je tam nějaký radikál. U aldóz tím druhým, nebo teda pardon, třetím atomem nebo tou skupinou bývá vodíkový proton a u ketóz to bývá nějaký jiný ligand. Tento obrázek, ještě zpátky, tak já půjdu dopředu a pak se ještě vrátím. Tento obrázek určitě všichni znáte ze střední školy, je v učebnici třeba chemie v kostce.
takže věřím tomu, že je vám poměrně známý. Tím nejjednodušším monosacharidem je D-glyceraldehyd. Tady máte tu CHO skupinu, ne to tady teď překryto tím panelem, nevím proč. Pak jsou tady teda 3 uhlíky. Na jednom z nich je ta CHO skupina, na druhém z nich máme vodíkový ion a OH skupinu a zakončeno je to tedy CH2OH skupinou. Je tam takový trik, abyste si vlastně všechny tyhle vzorce nemuseli pamatovat, tak vlastně stačí přidávat vždy jednu tu funkční skupinu a vždycky se přidává tahle formálně, prosím vás. A možná by vás zajímalo, nebo možná si to pamatujete, co znamená tady to D. Tady to D nám značí optickou aktivitu tady toho daného sacharidu. Možná víte, že existují v přírodě, je to poměrně časté, látky chirální. Co to znamená? Ta chiralita znamená, že mám látku, která má stejný sumární vzorec, ale její struktura je svým zrcadlovým odrazem. Těmto látkám říkáme také enantiomery a jejich směsi se říká racemát. Čím se liší, není sumární vzorec, ale liší se svou biologickou aktivitou. A u sacharidů platí, že biologicky aktivní jsou zejména sacharidy, které jsou z té pravotočivé řady. A ta pravotočivost či levotočivost, třeba u aminokyselin, z čeho to vyplývá? Možná jste slyšeli něco jako rovina polarizovaného světla. To světlo, když nám dopadne normální světlo, ať už je monochromatické nebo polychromatické, tak nám kmitá v různých rovinách. Jo, to vlnění vlastně vytváří takovou jako kaskádu, jako kdyby se vám proti očím vlastně šířil ten paprsek toho světla, ta vlna, tak ona normálně kmitá všemi směry. Je tam několik těch fotonů a kmitají všemi směry. Když máte světlo, které je polarizované, tak je tam vlastně ta vlna toho světla usměrněna pouze do jedné roviny. Ta rovina tím pádem se vám promítne vlastně do toho oka, nebo do toho detektoru jako taková jako čárka. Ona může být svislá, může být kolmá, může být nakloněná různými způsoby, ale už je ta rovina nějakým způsobem vyprofilovaná. Už to není všemi směry, vlastně ta vibrace. No a právě u takovéhoto světla, které je tedy polarizované, tak látky, které jsou chirální, tak mají tu schopnost, tu rovinu toho světla vlastně otočit buď to doprava, anebo doleva. Jo? A zodpovědný za to je právě chirální uhlík. Ten chirální uhlík značíme v chemii často takovou hvězdičkou. Jestli mi to tady podaří ta hvězdička udělat. Tak, hvězdičku, výborně. Tak, máme ho tady. A ten hezky ho poznáte. Takže v organické chemii máme díky sp3 hybridizaci máme uhlík 4vazný. Ty vazby jsou si rovnocenné. A když máte tento 4vazný uhlík a máte na něm 4 různé ligandy, tak si můžete být 100% jistý, že se jedná o chirální uhlík. Jo? Tím pádem můžete vytvořit 2 varianty, 2 enantiomery, které jsou svými zrcadlovými obrazy. Tak. Ta geneze, jak vznikají jednotlivé monosacharidy, aldózy, je opět zase přidáváním tady téhleté CHOH skupiny. Buď to doprava, anebo doleva. U ketóz je to trošičku jednodušší, kde nám máme vlastně redukovaný počet na tom vstupním, na tom prvním uhlíku, počet těch ligandů, takže se dochází vlastně k tomu odvozování těch různých enantiomerů až od té délky, která je vlastně 4uhlíkatá. S tou nejznámější nebo nejdůležitější ketózou je buď to ribulóza, tu určitě znáte, no a určitě budete znát fruktózu. Já to ještě trošičku vrátím. Tady z těch aldóz asi nejznámější je samozřejmě glukóza, pak ještě máme manózu
a určitě galaktózu, to bych zmínila. No a samozřejmě na tuhle bych úplně zapomněla, to je ribóza. Tak, tu jsme tady dneska měli. No, prosím vás, tady tyhle ty struktury jsou celkem jednoduše odvoditelné jedna od druhé. Proto není potřeba se nějakým způsobem toho děsit ani se tím trápit. Co je ale zajímavější, je to teda znázornění formou takzvané Fischerovy projekce, která nám umožňuje krásně lineárně si je zobrazit, a umožňuje nám si jednotlivé uhlíky očíslovat. Jo? Prosím vás, tadyhle ten uhlík už je tak trošku zamlčený, protože chemici si to zjednodušují, určitě to znáte, kdy se často uhlík vynechává a je tam jenom vlastně takový křížek. Přidává se tam často číslo, aby bylo jasné, jaké je pořadí těch uhlíkových atomů. No, a nicméně v reálu, když vezmete třeba glukózu a hodíte ji do vody, tak ona se rozpustí a vytvoří nám vlastně nejčastěji tady tu cyklickou formu. Tu cyklickou formu ona má takovou, jako řekněme, příchodný zápis, ten je pomocí Tollensovy projekce, ale nejčastěji tedy se využívá tady této Hawortovy projekce. Když se podíváte třeba tady na tu beta-D glukopyranózu, tak dochází k vzniku následujícím způsobem. Tady máme vlastně tento první uhlík, jo, ten je tadyhle, první, druhý, třetí, čtvrtý, pátý. A teď pozor, tím šestým prvkem v tom šestičlenném kruhu ovšem není ten šestý uhlík. Ten nám vlastně trčí ven jako taková vlaječka, jo, protože tím šestým prvkem je kyslík. A právě ta přítomnost toho kyslíku tadyhle má velký význam potom v charakteru těch jednotlivých molekul. No a aby jsme to měli kompletní, prosím vás, tak ta glukóza nemusí být jenom ve formě té glukopyranózy, tedy jako šestičlenná, ale část, asi 1% z té glukózy, která se nám rozpustí ve vodě, nám existuje ve formě takzvané glukofuranózy. Pojďme se na to opět podívat. Zase tady máme první, druhý, třetí, čtvrtý uhlík, jo, tak jak je máme tadyhle, první, druhý, tak dále. Pátý, tady máme a šestý. Tady nám mimo ten pětičlenný kruh vyčuhují vlastně dva ty uhlíkové atomy. Jo, ta vlaječka je v podstatě ještě větší, je to takový stožár. No a tím pátým prvkem nám zůstává zase kyslík. Takže pozor, nesplést si to, až to budete kreslit. Tady je super v tom, že si to vlastně nemusíte všechno pamatovat, ale můžete si to krásně odvodit. Tak, jak jsem řekla, nejčastějším zástupcem nebo s tou formou glukózy je ta D-glukopyranóza z 99%. Na druhém místě, ale v mnohem menším množství, do 1% je glukofuranóza, to je ten pětičlenný kruh. No a můžete dokonce 1 promile najít i ten cyklický poloacetal. Celkem zajímavá je vůbec tento pojem, tedy glykémie nebo také glykemický index, který nám udává množství glukózy v krvi. Běžně ta hodnota se pohybuje mezi 4 a 6, ale pozor, zase moly, jo, já vím, proč tady jsem o těch molech na začátku mluvila, glukózy na litr krve. Můžeme mluvit o hypoglykémii, která je teda spíš okolo pod těch 2,5 milimolu na litr, dejme tomu milimolu na litr, tak, anebo hyperglykémii, která je typická třeba po jídle, nebo třeba u lidí, kteří mají problém s cukrovkou. Tak. Fajn, pojďme mrknout na další významné monosacharidy. Máme tady D-ribózu, tu najdete v RNA, už jsme si ji ukazovali, je teda vždy ve formě té furanózy, tedy v tom pětičlenném kruhu. Pátý uhlík nám vlastně vyčuhuje ven z toho cyklu. Další formou je 2-deoxid D-ribóza, která se liší od té ribózy absencí vlastně kyslíkového atomu, jo? D-oxid, ten kyslík tam prostě chybí. Takže tuto najdete v DNA
a v RNA najdete tu s tím kyslíkem. Tak, pak je tady ribulóza, tu byste našli třeba u rostlin jako součást Calvinova cyklu, tu teď vynechme, ale pojďme se soustředit na fruktózu, která je významná ketohexóza. Určitě byste ji našli velmi přirozeně součástí medu, různého ovoce. Fruktóza je vlastně ten nejsladší cukr, který existuje, který máme a díky němu vlastně, nebo lidé mají tu tendenci právě vyhledávat potraviny, které obsahují fruktózu, protože je právě sladký. Fruktózu byste našli také vázanou v sacharóze, kde společně s glukózou tedy vytváří disacharid sacharózu. Případně byste ho našli též ve formě polysacharidu, který my ale neumíme trávit, a to je forma inulínu, který je ale velmi důležitý jako potrava pro naše střevní bakterie. Tak. Dalším typem monosacharidu je galaktóza. Ta je součást, jakožto aldohexóza je součástí mléčného cukru, kdy společně s glukózou nám vytváří laktózu. A právě galaktóza je zodpovědná za to, že nám vzniká laktózová intolerance, za nějaké alergické reakce třeba. Dalším typem je manóza. Manóza je důležitá zejména v buněčné signalizaci. Najdete ji jako součást glykolipidů, případně glykoproteinů, tedy součást právě té plazmatické membrány. A dalšími zástupci monosacharidů, které už nemají úplně tou klasickou formu, kde se vyskytují ty OH skupiny pouze, ale vyskytuje se tam třeba aminoskupina. Typickým příkladem jsou aminosacharidy, jako je třeba glukozamín nebo galaktozamín, který byste našli jako součást kloubních chrupavek. V membránách neuronů, gangliosidech byste našli zejména kyselinu sialovou, případně jako součást mezibuněčné hmoty potom kyselinu glukurovou, nebo takzvaný glukuronát. Ona má tu vlastnost, že velmi dobře váže vodu, takže je velmi dobrá právě pro mezibuněčné prostory, pro vyplnění mezibuněčných prostor. Tak. A jakým způsobem nám vznikají oligo- a polysacharidy? Bývá to reakcí, které říkáme kondenzace, kdy dochází ke spojení mezi dvěma hydroxylovými skupinami, vzniká nám takzvaná O-glykosidická vazba. Konkrétně je to mezi prvním a čtvrtým uhlíkem. Tady v případě glukózy nám vznikne kondenzací takzvaná maltóza, což je disacharid. Tak samozřejmě nefunguje to jen tak, když byste vzali glukózu a nasypali si ji do vody, tak vám tam žádná maltóza nevznikne, museli byste to enzymaticky katalyzovat. Tak maltózu jsme si teďka vysvětlili. Dalším typem disacharidu je laktóza, to jsme si už také zmiňovali, skládá se z glukózy a galaktózy, tady u té galaktózy tady pozor, je to hlavní mléčný cukr. Asi nejznámějším disacharidem je sacharóza, ta se skládá z glukózy a fruktózy a vy ji asi znáte pravděpodobně pod názvem, jako je třtinový anebo také řepný cukr. Mezi další oligosacharidy patří třeba rafinóza, to je poměrně známý disacharid, který se skládá z galaktózy, fruktózy a glukózy. Našli byste ho třeba v košťálové zelenině anebo třeba v některých luštěninách. Zejména je trávena bakteriemi střevními, symbiotickými, nicméně u mladších dětí, u dětí třeba, anebo u starších lidí může vést ke střevním kolikám. Mezi sportovci je velmi populární maltodextrin, který vlastně vzniká tak, že se naštěpí třeba škrob, kdy se naštěpí ten škrob na takové kratší oligosacharidové jednotky mezi 3 až 17 jednotkami, může být součástí různých gelů a podobně. Je vhodné ho podávat třeba při maratonu a
řekněme, těch vytrvalostních sportech. Často se používá i v potravinářství jako nějaká přídatná látka. Jo, výhodou je, že nezvedá glykemický index tak rychle jako samotná glukóza, ale bude vám zvedat glykemický index pozvolna. Dostáváme se k velmi důležité kapitole a to je buněčná signalizace, která na oligosacharidech velmi závisí. Tady máte na obrázku schematicky ukázanou vlastně membránu. Zkuste si představit, že tadyhle máte nějaké fosfolipidy, ze kterých se teda ta membrána bude skládat. Jo, na druhé straně to tež. No ale ta membrána ještě obsahuje takzvané integrální membránové proteiny, které můžou tu membránu buď to protínat takhle skrz naskrz jako transmembránový protein, anebo můžou být zanořené třeba jenom do jedné části. Ty proteiny nesou právě oligosacharidy, které tam fungují buď to jako receptor, anebo taky taková ta IP adresa, značka a hrají významnou roli teda v rozpoznávání buněk. Zároveň tyto oligosacharidy tvoří antigeny. No, typicky si to pojďme vysvětlit na příkladu krevních skupin. Vy víte, že máme 4 krevní skupiny. Krevní skupina 0, A, B a AB. Nicméně v rámci celé světové populace se vyskytují pouze 2 aglutinogeny. Aglutinogen A, který obsahuje krevní skupina a aglutinogen B, který obsahuje skupina B. Když máte krevní skupinu B, tak obsahuje oba 2 a u krevní skupiny 0 není obsažen ani jeden. A je to dáno právě zastoupením těchto monosacharidů, které jsou navázány právě na povrchu červených krvinek. Tak. Tak, to jsem teď řekla. Co se týče evoluce, tak pravděpodobně tou první krevní skupinou, která byla u Homo sapiens, byla krevní skupina 0. Teprve později se vyvinula krevní skupina A a krevní skupina B. A křížením jedinci, kteří měli teda krevní skupinu A a B, vzniká potom později krevní skupina AB. Krevní skupina 0, ono to vzniká vlastně kombinací 2 alel. Víš, jak vlastně jsou. No, co to tadyhle? Krásně to funguje. Tak, máme rodiče, už nevím. Tak, u rodičů vždycky od každého z rodičů vy jako potomek dědíte po jednom genu. Jo, dochází tam ke crossingoveru. Takže máte potom každý gen ve 2 kopiích, dvakrát, jo, 2 kopie toho genu. Ty geny můžou být identické, anebo můžou být i rozdílné. Podle toho jste v rámci toho jednoho konkrétního znaku buď to heterozygot, anebo homozygot, jsou-li stejné. U krevní skupiny 0, která je recesivní, vy musíte být, abyste měli krevní skupinu 0, tak musíte být homozygotem. Musíte tedy zdědit tu alelu pro krevní skupinu 0 od obou 2 rodičů. Pokud zdědíte od jednoho rodiče krevní skupinu nebo alelu pro krevní skupinu 0 a od druhého třeba Ačko nebo Bčko, tak se u vás projeví ta dominantní skupina. Budete mít tedy skupinu A nebo B. Pokud zdědíte po jedné alele A a po druhé alele B, tak budete mít krevní skupinu AB. Jo? To je jenom tak jako na okraj trošičku genetiky. Tu genetiku samozřejmě budete mít ještě v dalších předmětech, jako je fyziologie, která přímo navazuje na tento předmět. Takže zase nezapomeňte, co jsem vám tady trošičku velmi rychle naznačila. Tak. Díky tomu, že krevní skupina 0 netvoří ani jeden z těch aglutinogenů, tak jsou nositelé teda krevní skupiny 0 univerzálními dárci. Ale na druhou stranu nemohou přijmout jinou krevní skupinu než je 0, protože jim tam právě bude škodit ty aglutinogeny pocházející z těch jiných krevních skupin. Graficky to vypadá následujícím způsobem. Tady krásně vidíte, jak vypadá právě oligosacharid od krevní skupiny 0, krevní skupiny A, B, no a AB má pochopitelně oba 2.
Co se týče aglutinínu, což jsou vlastně ty protilátky, které se nám tvoří proti aglutinogenům, jo, je to kompatibilní, tak tam je to přesně opačně. U Ačka se tvoří anti-B, u Bčka se tvoří anti-B, logicky. U ABčka se netvoří žádný, proto taky AB je univerzální příjemce. No a u krevní skupiny 0 tam se tvoří oba dva, tedy anti-A i anti-B, takže nulka nemůže přijmout jinou skupinu než krevní skupinu 0. Tady to máte opět krásně graficky znázorněno. Vidíte, že tady je absence těch aglutinogenů, naopak přítomnost těch protilátek. No? A tady analogicky u toho Bčka, Ačka a ABčka. Fajn, pojďme na polysacharidy. Polysacharidy můžeme dělit buď to podle funkce, struktury, a taky jestli vytvářejí rezervní zásobu energie, případně jestli nám ovlivní osmózu a tak dále. Jo? A co se týče jejich strukturní funkce, tak především tady hovoříme o mechanické stabilitě buněk. Mnohem více se to samozřejmě uplatňuje třeba u rostlin, které mají buněčnou stěnu, která je tvořena celulózou, to lidi nemají. Zároveň polysacharidy váží vodu, proto zabraňují vysychání buněk, ale i celých tkání. No a jako zásobárna energie, tak jsou polysacharidy super, zejména třeba glykogen je takový typický polysacharid u vyšších obratlovců. A rozdělují se tedy na homopolysacharidy a heteropolysacharidy. Ty homopolysacharidy jsou jednodruhové, skládají se pouze z jednoho typu monosacharidových jednotek. Typickým zástupcem je třeba inulín, skládá se tedy z té fruktózy, už jsme o něm mluvili. Pak je tady škrob, celulóza, glykogen a tak dále, které se skládají z různými způsoby navázanou glukózou. U heteropolysacharidů tam je to celé takové pestřejší, protože samozřejmě můžou obsahovat různé, v rámci toho jednoho řetězce, můžou obsahovat různé typy těch monosacharidů. Nejčastějšími zástupci jsou například glykosamínglikany, které jsou dlouhé, lineární řetězce, nevětvené. Určitě znáte heparin, to je antikoagulační látka, kyselina hyaluronová nebo chondroitin sulfát, jo, vodu vázající látka, chondroitin sulfán, přítomnost kloubních chrupavek a tak dále. Polysacharidy můžeme rozdělit na větvené a nevětvené. U těch rozvětvených nebo nevětvených, tam je to jasný, vytvářejí nám vlastně ty lineární řetězce, ať už se jedná o homo nebo heteropolyglykany. No u těch rozvětvených tam ta struktura je taková jako komplikovanější a někdy se skutečně větví poměrně hodně. Tak. Zástupci homopolysacharidů je zejména celulóza, to je lineární homoglykan, který se skládá z glukózových jednotek a tvoří nám zejména rostlinnou biomasu. My celulózu, jakožto živočichové nepřežvíkavci, nemůžeme trávit, nemáme ty správné bakterie ve střevech, máme jenom jeden žaludek a ne 4, takže vlastně ta celulóza je pro nás nestravitelná. Je však ale významná jako vláknina. Nejvíce rozšířený, nebo druhý nejvíce rozšířený hnedka po té celulóze polysacharid na Zemi je chitin. Ten se skládá z molekul N-acetyl-D-glukózamínu. Je to opět homopolysacharid a našli byste ho zejména u členovců a je tedy součástí kutikuly i třeba u hmyzu nebo u krunýřů raků, ten chitin. Tak. Pojďme na homopolysacharidy. Velmi významný, výživově významný je škrob. Jedná se původně tedy, nebo jedná se o zásobní polysacharid rostlin, ale je významný právě pro výživu člověka. Skládá se zase z glukózových podjednotek. Můžeme najít i různé formy, buď to formu amylózu, což je vlastně takový jako lineární polysacharid, smotaný do takové amorfní hmoty, případně rozvětvený. To už je potom forma třeba pektínu. Tak.
Pojďme na inulín, zase homopolysacharid, složený z fruktózy. Lidé ho nebo náš organismus zase neumí rozštěpit, nicméně je velmi významným zdrojem energie pro symbiotické střevní bakterie a je ceněný zejména pro významný prebiotický efekt. A na druhou stranu některé osoby nejsou celkově v České republice úplně, naše populace vzhledem k tomu nekonzumuje úplně velké množství vlákniny a to je taky důvod, proč se v rámci Evropy u nás vyskytuje nejvíc rakovina tlustého střeva. Takže pokud budete chtít vlákninu zařazovat do jídelníčku, prosím vás, dělejte to postupně, protože konzumace jednorázová většího množství pro prebiotik bude mít za následek střevní koliku. Tak, pojďme na glykogen, opět další homopolysacharid, který je rozvětvený, tvoří se glukózou, nejvíce ho najdete v játrech, ale taky ve svalu. Sportovci ho mají více díky právě adaptaci. Pak tady máme heteropolysacharidy, někdy se jim také říká glykozamin, glykany. Nejvíc známé jsou asi tyto dva, chondroitin sulfát a keratan sulfát. Ten chondroitin sulfát se skládá vlastně ze dvou monomerních jednotek glukuronátu a acetylgalaktosamínu, které se v tom řetězci pravidelně střídají. Najdete ho určitě v mezibuněčné hmotě a taky v chrupavce. Tím druhým zástupcem je keratan sulfát, který se skládá ze 3 typů monosacharidů D-galaktózy, N-acetylglukosamínu a galaktozamin 6 sulfátu. Našli byste ho v rohovce oka, v chrupavkách, v kostech, ale také v pojivové kameni. Tak. Určitě znáte komerčně velmi významná kyselina hyaluronová, nebo také hyaluronát. Firma, která ho vyrábí, to vlastně nesmím jmenovat, tak nic. Skládá se z disacharidových jednotek, opět se tam zase kombinuje glukuronát a N-acetylglukosamín. Kdo si třeba kapslujete, jakože třeba máte krystalický kolagen, k tomu přidáváte tady ten chondroitin sulfát, případně ještě tu kyselinu hurovnou, tak víte, že právě tou nejdražší složkou tady toho trojmixu je právě kyselina hyaluronová. Tak, její význam tkví zejména v tom, že na sebe tedy váže vodu a zároveň její význam je i v takzvaném bezjizevném hojení, protože ona brání ukládání kolagenu a vzniku právě jizvy. Jo, takže ta je významná třeba, když máte nějaké zranění nebo po císařském řezu, po nějaké operaci, tak skutečně je zde na místě využívat tedy preparáty obsahující kyselinu hyaluronovou. A význam je pro sportovce, ale i třeba pro starší osoby, zejména v tom, že nám inhibuje degradaci kloubní chrupavky. No a nelze nezmínit ještě heparin, který je také významným zástupcem glykozamin glykanů. Jedná se o heterogenní směs sulfonových polysacharidů, který je produkován normálně, běžně v našem těle žírnými buňkami, zejména jater, střev, plic, kůže a podobně. Jedná se o velmi silné antikoagulans, které zabraňuje srážení krve. Konkrétně nám inhibuje reakci přeměnu protrombínu na trombín. Často se využívá i jako léčivo. Tak, pojďme k vláknině, tu rozdělujeme na rozpustnou a nerozpustnou. U té rozpustné už jsme tady jmenovali inulín, ale máme tady pektin, rafinózu, polydextrózu, xylózu a laktulózu. Tyto látky, nebo tato vláknina je obtížně stravitelná, nicméně fermentuje a slouží nám jako vlastně takové prebiotikum v tom tlustém střevě. Je žádoucí pro některé bifidobakterie. Pak je nerozpustná, tam patří takzvané beta-glukony a potom hemicelulóza a lignín.
A tyto látky nejsou zdrojem energie, jenom nám vlastně zvětšují objem obsahu ve střevech, urychlují peristaltiku. Já bych tady ještě zmínila ty beta-glukany, jsou velmi významné jako stimulace našeho imunitního systému. Těch beta-glukanů je několik druhů, máte třeba pleurany, nebo z houby rejši, nebo z hlívy ústřičné. Můžete je koupit pod různými značkami. Určitě bych vám je doporučila teď v období chřipkových onemocnění, viróz. Oni vám budou krásně zlepšovat imunitní systém. To jsou teda ty beta-glukany z hub nejčastěji. Tou druhou skupinou beta-glukanů, to jsou takzvané ovesné beta-glukany. Ty najdete právě zase v ovesné, že v ovsu, ovesní vločky nejčastěji. A tyto beta-glukany mají pozitivní vliv na regulaci právě cholesterolu. Takže kdo má třeba cholesterol mírně zvýšený, samozřejmě ty vyšší hodnoty, které jsou třeba okolo 7 mmol na litr, to už jsou vysoké hodnoty, tam je potřeba už nějaká medikamentózní léčba, ale pro nějaké lehčí překročení hladiny cholesterolu ty ovesné beta-glukany se dají velmi dobře využít. Tak. Tady tato tabulka nám krásně jednoduše shrnuje jednotlivé skupiny, tady monosacharidy, oligosacharidy a polygosacharidy. Máte to tady shrnuté a rozdělené. Doporučuji mrknout se tady na tuhletu tabulku. V nějaké formě se určitě u zkoušky objeví. Tak, pojďme se zaměřit ještě na význam jednotlivých sacharidů v lidském těle. V jaké formě najdeme, ve kterých buňkách a tak dále. Tak, primárně se pojďme zaměřit na glukózu. Tu najdete určitě v krvi, najdete ji ve svalech a hlavně v nervových buňkách. Je důležitá pro fungování neuronů, je hlavním zdrojem vlastně energie pro naše neurony. 60% veškeré glukózy nám spotřebuje mozek. Glukózu také najdete v našem těle ve formě takzvaného glykogenu, tedy zásobního škrobu. Už jsme si říkali, že nejvíc jeho v játrech, případně ve svalech. Tak. Zároveň sacharidy najdete i jako strukturní komponenty ve formě glykozamin glykanů, jakožto základní složka pojivových tkání, tedy vazivo, chrupavka, kost a také synoviální tekutina. No, ale prosím nezapomeňme, že jsou také součástí nukleosidů. Najdeme je tedy v nukleových kyselinách a tady se to týká zejména ribózy, A2-deoxyribózy, které jsme si zmiňovali na začátku. No, dostáváme se k vláknině, ať už rozpustné nebo nerozpustné. Tady opakuji, rozpustná je tedy prebiotikum. Ta nerozpustná nám vlastně čistí stěnu střev, zvětšuje objem stolice, zaušťuje vůbec stolici a tak dále. A celkově nám tím, že nám podporuje peristaltiku, zkracuje dobu trávení. Fajn. My jsme to krásně stihli, je tady dokonce prostor na pár dotazů, které možná budete mít. Tak, máte nějakou otázku? No. Vždycky tak, když se nikdo neozývá, tak si říkám, jestli tam spíte, nebo jestli třeba jsem slyšet, jestli mě třeba někdo neztlumil, ale nevypadá to. Já přestávám sdílet prezentaci, mikrofon Ano, nefunguje. slyšíme vás a já žádné otázky nemám. Děkujeme. Děkuju, Pavlínko, jste hodná. Tak jo, tak já vám popřeju hezký večer, možná dobrou noc. Mějte se krásně a příští týden se na vás budu zase těšit a budeme probírat zase něco moc super z biochemie. Mějte se krásně. Naschledanou. Dobrý, mě by ještě